Dobrý večer. Vážení diváci, vitajte v našom klube Mikromágie. Vitajte v klube, v ktorom sa opäť stretávajú umelci, kúzelníci, ktorých parketov nie je len javisko, zvyčajné javisko, ale aj takýto mikromagický stôl. Dnešný večer začneme takou zvláštnou hrou. Hrou so žetónmi. Žetóny v rukách kúzelníka získavajú veľmi zvláštne vlastnosti. Žetóny poznajú väčšinou iba hráči herní, ale práve u kúzelníka sú žetóny úplne iné. Pozor, napríklad takto. 4 červené, 4 biele. A teraz... Hop. Čári mári. Takto. A teraz to skúsime opäť. Uvidíme, čo bude. Čári mári. A je to presne tak, ako to bolo aj predtým. To, čo som vám teraz predvedol, to je iba taká malá medzihra, by som povedal, hry so žetónmi. Ale my tu máme hostia, ktorý je priam virtuós práve v práci so žetónmi. Je to umelec, ktorý vystupuje v súťažiach Mikromágie a so žetónmi si pripravil nie jeden originálny trik, nie jednu pôvodnú zostavu. A práve preto je dnes večer u nás. Ja ho vítam. Z Liberca medzi nás pricestoval Karel Kašák. Karel Kašák, majiteľ skutočne šikovných ručičiek. Karel, ja ti ďakujem pekne. Tvoje vystúpenie nás tu mnohých inšpiruje. A určite inšpiruje aj všetkých našich hostí. Napríklad teba, Peter. Čo ty na to hovoríš? Já si myslím, že z žetony lze předvádět spousty překrásných kouzelnických efektů. Ovšem, je tu jeden zásadní problém. Většinou diváci pochybují o tom, že se jedná o docela obyčejný normální žeton, že se jedná o docela obyčejnou věc. Já bych to dal nejprve prohlídnout, můžete si překontrolovat, jestli je to v pořádku.
Je to v pořádku, jo? Já si ten žeton maličko zvětším. No tak tak je to. Myslím, že to je naozaj neuvěřitelné. No ale já si myslím, že bychom mohli se vrátit trošičku do historie maličko. To si odložím. Kde vůbec ty hry a hříčky a všechny tyhle ty pohádkový hraní s kuličkama, s žetonama a s tím vším, s mincema, kde to vůbec začalo? Vůbec k nejstaršímu triku, o kterém jsou jakýkoliv zmínky. Aha. K triku, který, jak známo, se nazývá... Ano, to už vieme. Becherspiel. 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 Ano, Becherspiel patrí mezi nejstarší kúzelnické hry. A jeho záznam poprvý raz jsme mali možnost preštudovat si na tzv. Vestkárskom papíre. Obrázok s hrou Becherspiel, hry s pohármi, našli vedci na hrobkách egyptských faraónov. Táto hra prechádzala mnohými časovými i historickými obdobiami, menila svoj názov, až sa ujal ten názov, ktorý poznáme dnes a poznajú ho v celej Európe, baj zámorí však, ako Becherspiel, hru s pohármi. Túto hru predvádzal vo svojich časoch jeden z najznámejších kúzelníkov, Bartolomeo Bosco. Bol to priam virtuózny umelec práve v tejto hre, okrem iného. Z dnešných žijúcich majstrov, skutočných majstrov, možno spomenúť napríklad žijúceho ešte Američana, profesora Dai Vernona, áno, ktorý taktiež predvádza práve túto hru Becherspiel ako jednu zo svojich najobľúbenejších. No a v našom klube Mikromágie máme teraz umelca, ktorého sme si pozvali aj preto, že túto hru má rád a vie ju veľmi krásne a virtuózne predvádzať. Tento umelec je profesionálny kúzelník, absolvoval mnohé súťaže, získal mnohé ocenenia. A dnes ťa chcem, Peter, poprosiť, aby si nám predviedol práve tento Becherspiel. Z Prahy, Peter Grančič. Velice rád vám předvedu tento velice starý trik. Já bych pro začátek, než vůbec začneme něco předvádět, já bych poprosil diváky, aby si ty pohárky nejdříve proštudovali, prohlédli, zjistili, jestli v nich není dvojité dno, nebo nějaký otvor, nebo díra, nebo něco podobného, aby jsme i diváky u obrazovek přesvědčili o tom, že se jedná o tři docela obyčejné pohárky. Tak máme jeden pohárek, druhý pohárek, třetí pohárek, pod kterými není nic, tedy nic kromě vzduchu. Vzduch bychom tam měli. Kuličky položíme navrch takhle na ty pohárky. Kuličky, doufám, nemusíte prohlížet, těm všichni důvěřujete. Když vezmete tu kuličku a použijete kouzelnickou hůlku, která taktéž je jednou z nejstarších rekvizit, a ťuknete do té kuličky, tak vám ta kulička zmizne, ztratí prostě, jak vidíte, není nikde. Zmizela, ale nemůže zmizet zase daleko. Zkusíme to ještě jednou, vezmeme si další kuličku, zase do ní takto ťukneme a zmizí nám další kulička. Jo, je to jednoduché. Zkusíme to ještě do třetice, zmizí nám i třetí kulička, aby jsme to uzavřeli, takže necháme zmizet i tu třetí kuličku, ale jak jsem říkal, nemůžou zmizet daleko, proto tady máme ty pohárky, tady máme první, druhý i třetí pohárek, kuličky jsou pořád tady. Já bych to předvedl ještě jednou pro kontrolu, abyste měli možnost si to všecko proštudovat důkladně. Máme tady tři kuličky, jedna, druhá a třetí. Do každého pohárku vložíme jednu kuličku. Jedna kulička, druhá kulička a třetí kulička. V pohárku není nic. Je to tak? Je to dobrý. Tak a můžeme začít. Já bych požádal, když už tady jsme tak hezky pohromadě, někoho z vás, aby si zvolil některý z těch tří pohárků, nebo přesně řečeno, necháme cestovat pro střední kuličku, takže si zvolte některý z dvou pohárků zbývajících. Aha. Tento pohárek. Teď jste mě dostala ovšem. No nevadí, dívejte se dobře. Zamáváme takhle kouzelnickou hůlkou, ťukneme do těch pohárků a kulička se nám už stěhuje z jednoho pohárku do druhého. Když to překlopíme, jak vidíte, bude to dokonale. Starý, ale dobrý. Když s tou kuličkou takhle ťuknete, tak ta kulička vám zase zmizí a objeví se vám zpátky pod tím pohárkem. No ale já bych to teď zkusil udělat zase trochu obráceně. Víte, co tím myslím, obráceně? Teď to uděláme tak, že ty kuličky necháme cestovat z jednoho pohárku, jeden pohárek přijde, jedna kulička přijde sem, jedna přijde po tento pohárek a poslední kulička přijde po ten poslední, třetí pohárek. Teď, když zaťukáte tou kouzelnickou hůlkou na ty tři pohárky, tak to bude cestovat, jak jsem říkal, obráceně. Je vám to jasný. Dvě kuličky ze strany zmizí a všechny tři,
všetky tři, když do toho ťuknete, tak nám vypadnou z toho třetího pohárku. Teď už je to úplně jednoduché. Problém je v tom, že většinou diváci tomu nevěří, každý se domnívá, že se jedná o nějakou zvláštní manipulaci. Víte co, my to dneska vyloučíme. My to vyloučíme, já tady položím ty tři kuličky a zkuste si teď někdo z vás přiklopit ty kuličky sám. Aby to bylo úplně jasné. Zkuste to sama, nebojte se. Tak, takže teď tam ty kuličky jsou, je to tak. Ano. Jsou pořád i těma pohárkama. Ovšem já se domnívám, že ještě je to pořád trošku komplikovaný, protože sledovat tři pohárky a tři kuličky, to je dost složitý. Takže jednu kuličku odložíme do kapsy a druhou kuličku odložíme taky do kapsy, souhlasíte. Zbyde nám už jenom ta třetí kulička, ta je tady. Když ji přiklopíme, tak... No já mám ovšem nápad, my jsme ji sice přiklopili, ale co kdybychom přece jenom nechali jednu tu kuličku cestovat zpátky. Když to zdvihnete, tak tady máme kuličku zpátky. Já myslím, že už je na čase, abych to vysvětlil. Když chcete nechat cestovat další kuličku, je to jednoduchý, podívejte. Vložíte kuličku do kapsy a vložíte ji tím způsobem, že to takto ukážete, přehodíte do levý ruky. Každý se domnívá, že kulička je v téhle ruce, na kterou se díváte. No ne. No právě, že to způsobuje jenom to, že se na ní díváte. Ta kulička ve skutečnosti zůstala v té druhé ruce, takže ještě jednou, taky pro diváky, kdyby se to chtěli naučit, je to jednoduchý. Vezmete kuličku, přehodíte do té levé ruky, vložíte do kapsy, ovšem ve skutečnosti kulička zůstala tady. A teďko pozor, chcete ji dostat po ten pohárek, musíte provést ještě jeden grif, jeden zajímavý hmat, jeden, dva, tři. No a kulička nám vypadne z pohárku. Teď je to už doufám docela jasný. To zkusíme s tím třetím pohárkem. Vezmete si třetí kuličku, vložíte do ruky a tentokrát to uděláme trošku modernější metodou. Totiž tentokrát tu kuličku můžou diváci sledovat, jak mizí v mé levé kapse, ale já bych chtěl přece jenom vám předvíst, jak se dostane zase po ten poslední pohárek. Ještě nám zbývá jeden pohárek. Jedna kulička už tam byla, že ano? Takže kolik je tam kuliček teď? Dvě. Dvě. Co? Ano, ano, dvě. No já doufám, že jedna kulička je v kapse. A tady? Dvě. Ale kde pak? Tady jsou tři kuličky, já jsem vám to říkal na začátku. Jedna, druhá, třetí. Na závěr ještě lze to udělat tak, že vezmete tři kuličky na jednou a vložíte do kapsy všechny tři kuličky. I to je možné. Vložíme do kapsy všechny tři. A teď si jenom ukažte, na který pohárek chcete, kam mají vlastně všechny tři přecestovat. Jeden, dva, tři. Tento? No, ono je to jedno, podívejte, jestli zvíhnete tenhle nebo tenhle. Peter Grančič, priatelia, ja vám ďakujem za to, že ste prišli do nášho štúdia, že ste prišli do nášho klubu Mikromágie. A dovolte, aby som vám za... Jo, presne pokúzelnícky, aby som vás odmenil malým symbolom, našim maskotom klubu Mikromágie. Ďakujem. Dovolte ešte, aby som poďakoval človeku, ktorý tu taktiež čaroval, ale nebolo ho vidno. Čaroval s tónmi a s hudbou, tak ako vždy, všetky naše stretnutia, hudobný skladateľ Igor Bázlik. Ďakujem. A pre vás, vážení diváci, pri nasledovnom stretnutí pripravíme ďalšie prekvapenia. Teraz ale už dovidenia.